Holky, ale já nic nemám. Si myslíš, že jsem něco dones, ale nic nemám dneska. Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa z hry Pokémon GO a dnešní díl bude jiný. Dnešní díl bude jiný, protože budeme sedět. Budeme sedět a dneska nebudeme prostě chodit, protože jsem se rozhodl, že tady je jedna věc ve Special Research z Jirashi, kterou můžeme trošičku ne občurat, ale prostě si to udělat tak, aby jsme to měli jednodušší, protože momentálně jsem procházel městem, často se Olomoucí objevuje na tu, který je psychic, který ho potřebuje do Special Research, no a teďka jak je ten event, ten week 1, jak jste mohli vidět minulý video, jestli jste neviděli, jak se koukněte, tak je všude Sentret a Gligar a já jsem nepotkal ani jednoho Natua. Takže prostě jo, budeme to muset udělat takhle a takhle znamená, že první, co teda udělám, tak si zapnu lakiek a zapnu si Star Piece, protože teďka budu dosti chytat, takže se to aspoň využije. No a další věc, kterou udělám, tak zapnu Mystery Box, se kterého chodí Meltanové, kteří jsou prostě úplně krásně na ten event, jak dělání, teda na ten úkol, jak dělání. Takže otvíráme. No a další věc, co udělám, tak půjdu na tenhle Pokestop a spustím tady lure a spustím tady Magnetic lure, ve kterým jsou Electric typové, ale můžou tam být Magnemite, kteří jsou i Iron, který potřebují taky. No a už to tady začíná, máme tady prvního Meltana. Nějak mi to nejede teďka moc, ta hra, nevím proč, jestli je to třeba místem tady, nebo co se to děje, jestli tady třeba prostě je moc stromů nebo něco, nechytám tady signál, nebo třeba Pokémon GO teďka má nějaký problémy, nevím, proč mi to fungovalo celý den a i celý město, jak jsem šel a tak. Tak možná je to kvůli tomu. Nicméně jsem v parku u fontány, nevím, jestli ji vidíte, takže možná bude, a mám tady kolem sebe plno kachen, takže možná vám dám mikrofon z telefonu, kdyby tady byl moc velký rozruch nebo něco. No a dneska budeme trošku kecat a budeme plnit v průběhu toho ty úkoly. Takže tak, konečně se nám chytil ten první Meltan. Steel type, ne teda, já tomu říkám Iron type prostě, jo, ale je to Steel type, snad se chápem, snad si rozumíme. Tak, tebe prodám, protože z tebe budeme mít hodně a nejseš tak cool. Už se nám tady objevil další, ne, to je akorát kolem nás, ale nic se nám neobjevilo z toho Pokestopu, což je divný. A, OK, tak tohle je taky divný. Nicméně ono by se z toho mělo objevovat samozřejmě ty typy, ale může tam vyskočit i něco jiného, ono je to asi z toho jenom boostlý, protože vyloženě Fire type by tady z toho neměl být. Jo, takže doufejme, že nám to bude fungovat. Jestli to bude takhle jako špatně, ne. Právě jako si myslím, že tady z tohohle komba, co jsem teďka udělal, tak můžeme podle mě takových 30 až 40 minimálně získat. Uvidíte sami v dnešním videu, jak to půjde, na konci vám ukážu, jak to šlo a potom to můžete zkusit taky, takže tam byl Shieldon ještě. Moment, tak rychle, tady dáme Ultra Ball, ať chytneme toho Meltana, hnedka půjdeme pro toho Shieldona. To bude super, myslím si, že dneska budou padat dobří Pokémoni z toho luru. Snad. Já zapínám poprvé tenhle lur, když jsem akorát na něm byl, když jsem ho třeba někde viděl, nebo když jsme byli všichni společně na chodově, na srazu. Tak, ty jsi taky špatný, já ty špatný budu rovnou prodávat, protože nemám tolik místa v Pokémonech teďka, abych si mohl schovávat všechny. Nicméně pojď, rychle se prodej, no je to nějaký zabugovaný, zalagovaný, nevím proč, ale jak vidíte, tak se to načítá celkem pomalu. A ty seš Steel type, což je super, takže dám ti i pineapku. Mohl jsem mu dát Silver pineapku, ať máme ještě větší šanci na... OK. Větší šanci na chycení, ale tak snad se chytne takhle. Je to zabugovaný nějaký. Já nevím, co se děje, ale myslím si, že datama to prostě nebude. Vidíte, co to dělá, jo? Vidíte, co to dělá ta hra samotná, takže jo, je to divný. Tak a tebe si nechám, ty jsi celkem vzácnej. No a v průběhu toho bych chtěl s váma powerupnout i Pokémona 10krát, což asi udělám tady s tím Blastoisem, protože proč ne, jelikož je 98%, takže by to mohlo být fajn, potom ho mít prostě po těch 1500 CP, třeba se nám někdy bude hodit na turnaj, třeba taky ne samozřejmě, protože Blastoise měl lepší move
ale může třeba nějaký dostat, protože přece jenom má ten move z Community Day, ale já jsem tak přemýšlel, jako co teďka budu powerupovat a nevadí mi to, klidně si powerupnu tady tohohle, který těch IVček má hodně, 98% je úplně skvělý. Často se mě ptáte, jestli je dobrý Pokémon s tolika CPčkama nebo s tolika CPčkama. Lidi, dívejte se na IVčko, když si proklikáte ten uprise, tak tam vidíte, jaký ten Pokémon má statistiky, nebo staty, jo, jako bych chtěl říct staty, ale někdo by tomu třeba nemusel rozumět. Takže si dejte do Google, jak vypočítat IV, nebo jak se počítá IV, jak Ubdestra, vyskočí vám tam video hodně starý, kde jsem to počítal ještě na starým, ale to by vám řeklo úplně to stejný. A potom nový video, kde jde vidět ty nový bary, už je to hodně dlouho, co jsem udělal, takže se na to klidně můžete kouknout a budete aspoň vědět, protože hodně nových hráčů hraje Pokémon GO, chápu to, že se na to ptáte, ale nicméně o tom video na YouTube, takže se můžete podívat, jak to funguje a který Pokémony si schovávat a který si neschovávat. Takže tak, ještě by měly být dva powerupy, do powerupování je fakt pomalý. Možná se přesunu potom třeba tam na druhou stranu, ale myslím si, že to nepomůže, protože prostě jo, tady je celkem jako dobrý prostor, sice jsou tady stromy přede mnou, ale mělo by to být cajk. Tak, co tady máme? Digleta. Klikl jsem na něj a už jako zmizel, nebo nevím, co se stalo. Ale to měl být Alolan Diglett možná, co jsem tak koukal, nevím, nejsem si jistý. Ale myslím, že to mohl být on. No a dneska taky ještě co uděláme, tak odešlu ty dárky, to vám asi nebudu ukazovat tady, když se to tak seká, to potom udělám třeba v průběhu, ale pár jsem si vás teďka přidával, tak aspoň pošlu lidem, který mám úplně dole, abych prostě, jako teď se snažím hodně otvírat dárky friendu, který už mám dlouho, který jsou nahoře, abych to s nima dotáhl, nicméně musím si udělat prostor i na ty nový friendy, abych vám to odeslal, protože já těch friendů už mám strašně moc a nedá se to stíhat, jako já mám nějakých 180 teďka, 190, no takže prostě tak. Jinak chtěl jsem si zapnout i incense předtím, ale došlo mi, že určitě jako první musím zapnout Meltan Box, které jestli někdo neznáte ještě, tak taky je o tom video. Získává se to z Nintendo Switch, když hrajete Pokémon Let's Go Pikachu, tak kdo to má, tak vám to může poslat do hry, do Pokémon GO, když se to propojí. A první musíte prostě, pokud chcete, tak procnout Meltan Box a ne Incense, protože můžete mít bohužel zapnutý jenom jedno naraz, bylo by to fajn, mohl bych těch Pokémonů chytat ještě víc. Nicméně to už nepůjde, takže se budu muset spokojit tady s tímhle, takže doufám, že jich nachytám co nejvíc za tu půl hodinku. Nicméně lidi, pokud ještě nemáte odběr na tomto kanále, tak budu moc rád, když si ho zakliknete. Zaklikněte si zvoneček, aby vám chodili nový upozornění, když vyjde nový video. Jsem moc rád, že vás tyhle videa z Pokémon GO baví a budu je pro vás točit nadále. Vždycky, když bude nějaká novinka nebo prostě něco hustýho, tak se snažím vám to hnedka předat na sociálních sítích, na Facebooku, na Instagramu a taky právě i prostřednictvím tady těchto videí, ale ty videa se točí, stříhají, trvá to nějakou dobu, takže to někdy nemůže být hnedka. Takže tak, ale jo, tohle by bylo k tomuhle. A co jsem vám ještě chtěl říct, tak už se blíží vypuštění limitované věci, o které už jsem mluvil dřív. Už je to ready. A budu vám teďka dávat vědět, kdy přesně to vypukne. Takže sledujte Instagram, abyste věděli, kdy bude tady tahle věc spuštěná. Ale už by to mělo být brzy, už by to mělo teďka někdy být a těším se na to. Jsem zvědavý, co na to řeknete a jsem trošičku i nervózní. Nicméně tady mám zase nějaký bugy s tím Alolan. Jo, on se chytl, teďka mi to vyskočí, že to je červený, ale chytl se, viděli jste, že se mi to připočítalo do úkolu. Je to nějaký zabugovaný. Takže tak, určitě sledujte ten Instagram, lidi, pokud ho ještě nesledujete. 68 CP, Jarda Jager. Nazdar, Jardo, doufám, že se nám chytneš. No, tak Jarda se nám trošku cuká. Lup, to by byla mě úplně napadlo, to je hodně divný, ale napadlo mě prostě hra, kde by se chytali známí lidi do pokébalu. Ne, byl to divný nápad, ale prostě tak napadlo, že chytám vyloženě Jagra. No, Jagra ale asi prodáme, protože IVčko nic moc, takže ho necháme tak. Co koukáš tady na mě? Kachna ze známě čučí. Ano, OK, tak budeme dneska trošičku chodit, protože se mi to vůbec, ale vůbec nelíbí, jelikož mám fakt zaplay ten lure a mám zaplay i ten box a prostě se mi to seká a
nechytlo se mi asi 4 nebo 5 Pokémonů. Takže je to da prd. Asi 3 Diglety mi vypsali už červený to, i když jsem na ně klikl. Meltan mi to hodil taky jednou. A ještě tam byl nějaký, teďka jsem chytal Skarmoryho. Takže nevím, jestli jsou to lagy jenom tam, kde jsem byl. Takže to jdu prostě zkusit na druhou stranu, jestli se něco změní nebo ne. Bylo by to fajn, protože jinak prostě misuju hodně těch Pokémonů za tu půl hodinu. Což není vůbec dobrý, protože jsem fakt s tím úkolem chtěl pohnout. A tím pádem teďka, jako já už jsem i na normálním místě teď a prostě je to pomalý to načítání. Tady mi to normálně vždycky jede úplně hodně. Asi má Pokémon GO nějaký problémy, protože mě to ani nějak nehaprovalo, když jsem prostě třeba odešel a vyhledal nějakou stránku nebo něco. Je to normálně rychlý. Je to škoda, že se mi to stalo zrovna teďka, ale tak vy to můžete udělat samozřejmě, když nebudete mít zrovna lagy. Tak z toho můžete vytáhnout hodně těch pokešů, ale schválně, jo, teď jsem na druhé straně. Dám tady Uprise. Prodám ho. Načítá se to hrozně dlouho, to prodávání. Tohle není normální, tohle vždycky takhle nedělalo. Nicméně asi půl sednout tady na nějaký pařez, či co to tady je. I to zatočení prostě tím pokebalem, cokoliv, tak je hrozně dlouhý. Holky, nebojte, já tady jenom sednu. Můžete tady klidně bejt. Tady máme Voltorba, ten nám bohužel nijak nepomůže, ale hodně Digletů, Steel typeů tam bylo, takže to bylo fajn. Ale je blbý prostě, že toho nevyužiju maximálně, protože fakt se to buguje a mrzí mě to hrozně. Schválně, jo, ještě jednou. Transfer. Hrozně dlouhý. Stále hrozný lagy, snažím se to tady chytat, co to jde, a zrovna teďka se mi objevil Meltan i Lyron dohromady a teďka mi Meltan vyskočil, takže jestli se mi bude chvilu ještě lagovat, tak prostě toho Lyrona na tom luru nestihnu a teďka třeba Gocha hnedka instantně, protože se bugla animace pokebalu chytání, teďka na něj kliknu, prosím, načti se. Yes, tak třeba aspoň toto prostě, no, ale jako je to hrozný lidi, já chytám jednoho Pokémona třeba 30 sekund. Hrozný, fakt jako... To blbý, je to blbý, že zrovna na tohle se mi to začalo lagovat. Ale co se dá dělat? Třeba na minulý video jsem problémy neměl, tohle točím ve stejný den a prostě je to zabugovaný, takže aspoň, že to bude třeba jenom na tohle video. Tak tohle prodám a třeba už tam zase bude Meltan, protože je to takový, že jak prodám jednoho, než se mi to načte, no, tak se tam objeví hnedka další. A zase tam je další, a ten by neměl být Steel, ten je jenom Ice type, takže teďka můžu být klidnější a můžu tady s klidem chytnout Meltana. Z začátku jsem neházel pineapky, který na něj potřebuju házet. Zapomněl jsem na to, ale teďka už je dávám. What? Chytlo se! Protože dole se zase ukázal ten quest. Co? A proč se mi teďka načetl znova, když se předtím chytl? Tohle bude zabugovaná epizoda. Dosti. A teďka zdrhne, ale podle mě ho máme chycenýho. Čili když půjdu do Pokémonu, tak tady je. No jít, zkusíme Shiny Sentreta. Aj, škoda, mohlo se to bugnout třeba a ukázat se. Ale nedá se nic dělat. No a tebe asi chytat nebudu, protože raději tebe ani nechytnu, když na tebe kliknu. No, ještě 5 minut, snad ještě pár pochytám. Ach jo. Tak, nějak se rozjeli servery a teďka když dám Uprise, chytl jsem tady Electabuzze. Yes, a je to hnedka prodaný. Prostě na poslední 3 minuty se to rozjelo, protože ten minulej Meltan ještě šel celkem rychle a už jim to teda zase nastartovalo a zrovna když jsem si to zapl, tak na tu půl hodinku to prostě přestalo jet. Takže teďka tady budeme mít poslední 2:30, doufám, že se to co nejdřív ten Meltan objeví, že už by tady měl zase nějaký bait.
Co? Tak pojď. Přece tě nepředběhne ten lur. A? Předběhne, naraz tam vyskočili. Tak, super. Meltana potřebuju. Toho. Teď mi úplně vypadlo jméno. Lanturny evoluce Chinchou? Ne. Možná, nevím teďka. Z toho nechcem, protože ten je jenom electric type. My potřebujeme steel typy nebo psychic typy. A bohužel jich máme jenom 20. Tak, tenhle je špatný. Tak to rovnou prodáme. A bohužel tady, no tak chytneme i tebe z luru. Budeme doufat, že se nám to ještě... Jo, Chinchou, měl jsem pravdu. Ty! Tak teď já. Dobrý. Doufajme, že se nám ještě jednou objeví. Teďka, když chytneme tady tohodle, tak potom snad tam ještě jednou z toho Meltan boxu vyskočí Meltan. To by bylo hodně fajn, nebudeme se koukat ani na uprice. Urychlíme to. Voltorb. Ale to, ten je z luru, tak Meltan už by měl být tady, ne? Přece by to mělo spawnovat třeba stejně, i když ne. Já myslím, že z toho Meltanu by to mělo být i ještě rychlejš právě. Ale nějak se to nezobrazuje rychle. A prej to nemá vliv na to, jestli chodíte nebo sedíte. Takže by to mělo být v pohodě. Čili to mám jednoho kamaráda, který má i ten switch a chytá to hrozně často a říkal, že mu to nedává nějaký vliv, že to je furt stejný. Tak nice, ještě tady jeden je, zbývá tam nějakých posledních 40 sekund. Fajnapku. Mrzí mě to ale no, tohle je 21. styl nebo psychic. A bez těch bugů bych byl teďka na nějakých 28 až 30 pokémonech. Takže když máte třeba dvakrát box nebo dvakrát tenhle lure a jeden box, tak si myslím, že bez těch bugů by to celkově išlo na nějakých těch 45 dár a pak už to chytáte třeba bokem. Takže jo. Můžete toho využít, myslím si, že by to mohlo být urychlení tady tohohle questu, který mi přijde, že je na celkem dlouho. No, a ten nám končí úplně, takže já se zvedám, protože by měl končit i ten lure, který je taky na půl hoďky. Měl by být na půl hoďky, pokud ne, tak tady samozřejmě počkám, ale nevím, jestli je to v popisu těch lurů ukázaný. 30 minut, je tady napsaný taky a už aj skončil. Já si teďka na cestě naspátek domů, protože už budu potřebovat jít, potřebuji někam odjet, něco zařídit a se zpřijadu vám tohle video, tak aspoň třeba tady po cestě na ten incense chytnu nějakého dalšího steel typa nebo psychic typa, takže snad se mi zadaří. Nicméně tohle video bylo dneska takový trošičku jiný, ale doufám, že se vám líbilo taky. Příště si samozřejmě vrhneme zase na nějaký témata a chytání a budeme chodit, ať je to akčnější, ale dneska prostě jsem chtěl sednout a nějak tady toto splnit, takže tak. Pro dnešek teda všechno, pokud se vám video líbilo, tak budu moc rád, když tam lupnete like, pro další videa si určitě zaklikněte i ten odběr lidi a určitě mějte i sledování na tom Instagramu, ať jste ready, protože už to by brzy vypukne a těším se na to, jsem i nervózní, ale snad se vám to bude líbit. Tak jo. Mějte se hezky a čau. Tak jsem došel domů, dojel incense a tak, a tady ještě vidíte vajíčka, který jsem vylíhnul. No a z celého incense jsem chytl 3 pokémony. 3 pokémony, protože se ta hra začala bugovat znova. A jenom 3 se objevily za půl hodiny. Super. Doufám, že se to brzy odbuguje. Ciao.